jsme na Borové, což je rodinná farma mě a mojí manželky. Jsme tady třeba 20 let a vlastně posledních asi 12 let kromě provozu zemědělského děláme i závody, jak přestranost, lizury i parkourový a dělali jsme dřív i westernový závody, takže tady máme ty závody už leta. Já jsem jako študák, jsem byl v Humpolci ve škole, takže jsem tam za tu podkovu připravoval a prožíval jsem to s těma pořadatelema tenkrát a vlastně jsme jako holky začali jsem to líbit a přestranost, tak jsem vlastně oslovil ten tým humpolecký, který mi pomohl s těma prvníma ročníkama a vlastně od těby jsem ta parta jezdí jako rozhodčí. A postupně se to rozvíjelo, až jsme vlastně měli před 2 rokama jsme měli mistrovství republiky. A takže myslím, že ta úroveň je docela pokročila za těch pár let.